Dobrý den všem a vítejte v Lucičně Almaře. Já jsem Lucka a Almara sedí venku na plotě vedle mé chaloupky. A já, chaloupka i Almara se nacházíme v krásné jihočeské vesnici Čečelovice, kousíček od Horažďovic, kousíček od Blatné a kousíček od Strakonic. A pokud nevíte ještě, co Almara je, Almara je stará plechová skříň, kterou jsem si přetvořila na samoobslužný obchůdek s mou rukodělnou výrobou. A najdete tam tedy spoustu věcí háčkovaných, pletených, šitých, malovaných, nějakou keramiku, podle toho, na co mám náladu, na co mám materiál a na co mám chuť a čas. Najdete tam také ponožky od mojí maminky a z mých věcí tam můžete najít drobné dárečky, vánoční ozdoby, vánoční polštáře, bezprstové rukavice, malé šátky, velké šály. Sortiment se bude měnit opravdu podle toho, na co mám čas a na co mám náladu. Almara je otevřená každý den, pokud je dobré počasí. Pokud prší nebo fouká vítr, bohužel Almara z toho důvodu, že je taková, jaká je, musí zůstat zavřená, ale pokud byste chtěli Almaru navštívit i v tyto dny, kdy počasí moc nepřeje, stačí mi napsat na sociální média a zkusíme se domluvit. Stánek otevírám, nebo Almaru otevírám ráno okolo 7:30, jak začne být světlo, a před tmou okolo 5. hodiny zavírám. To se ale samozřejmě bude měnit s tím, podle toho, jak se mění délka dne. Jak jsem říkala, je otevřeno každý den, kromě příštího pátku, což by mělo být 14. nebo 15. listopadu, kdy vezu svoje zboží do Strakonic na farmářské trhy, takže pokud jste místní a rádi chodíte nakupovat na farmářské trhy, moc ráda vás tam uvidím. Pokud ale místní nejste a k nám do Čečelovic to máte hodně daleko, tak nezoufejte. Pokud je něco, co by se vám v Almaře líbilo, já budu každý pátek, jako toto video, budu nahrávat video s novým zbožím a každou sobotu ráno ještě přidám na sociální média detailnější fotky všeho, co šlo ten den předtím do Almary. Takže den po farmářských trzích budu také otevírat možnost a objednávat si věci online a budu zasílat přes zásilkovnu, ale na to udělám oddělené video nebo nějaký příspěvek na sociální média. Já doufám, že moje malé Almařino, Almarové, mě čeština moc nejde. Moje dobrodružství s Almarou. Já budu ráda, pokud to třeba teď nebo do budoucna bude někoho inspirovat, vytvořit si něco podobného, protože jsme Češi a zlaté české ručičky, že jo, je nás tady hodně, co spoustu věcí vyrábí, takže třeba se tímto necháte inspirovat, takže z tohoto důvodu s vámi budu sdílet to, jak jsem se dostala od staré rezaté plechové skříně až po Almaru, a budu s vámi taky každý pátek sdílet to, co se povedlo a to, co se nepovedlo, protože nečekám, že každý týden bude prostě svátek, ale abyste věděli, v případě, že se rozhodnete do něčeho takového jít, tak ať víte, co vás může čekat a co nemusí. Další část videí, který bych chtěla taky sdílet, a tady opravdu ale záleží pouze na tom, kolik volného času budu mít, protože editování zabírá hodně času, jsou videa s návody, protože doba je taková, jaká je, spousta lidí na tom není finančně dobře, rukodělná výroba je drahá. Takže pokud v Almaře nebo na mých videích najdete něco, co se vám líbí a chtěli byste si to sami doma vyrobit, pokud to bude v mých časových možnostech, zkusím udělat video s návodem a vy si potom podle toho můžete zkusit něco vyrobit. Tímto končím úvodní referát a teďka se pije za svý. Starší generace budou vědět, co se nám mladší generace, nechte to bejt. Tímto teda končím svoje úvodní video a hurá do Almary! Dnes tedy putovali do Almary fialovo-hořčicový uzavřený šál, termofor s hvězdičkovým vzorem,
patery ponožky od maminky, každé v jiné barvě, čelenka a 4 polštáře. 3 z nich jsou s přední kapsou na magazín nebo na knížku, jeden je s vánočním motivem. A pokud se vám něco z toho líbilo, sledujte další video a mé sociální sítě v těch následujících dnech, kde uvidíte detailní záběry.